Alpine Pro obléká olympijské sportovce do Londýna, ale my jsme se kromě toho oblečení rozhodli jim dát sebou ještě trochu štěstí, trochu nějaké symboliky, a protože jsme společnost, která vyrábí především outdoorové oblečení, tak ta volba padla na čtyřlístky. Čtyřlístky pěstujeme ve skleníku Fata Morgana a zároveň ve vstupní sukulentní části ukazujeme návštěvníkům. Vidíte z toho, co ukazuju, že se jim tady daří velice, velice dobře, nádherně kvetou. Tak ten čtyřlístek bude vylisován, bude zataven do folie a každý sportovec si to jako talisman odveze. Štěstí ve sportu je taková ta důležitá věc, která vlastně vymezuje to, jestli ten sportovec je úspěšný nebo neúspěšný. Vedle těch hlavních faktorů, jako je, já nevím, fyzická zdatnost, vytříbená technika a další věci, které ovlivňují bezprostředně výkon, je to třeba výzbroj, výstroj, tak to štěstí je potřeba k té koncovce, aby člověk byl úspěšný. Věřím, že tyto čtyřlístky přinesou spoustu štěstí a spoustu medailí. To je jedno, jakým pojmem to nazveme. Patří to k tomu sportovnímu výkonu a my ho nazýváme štěstím.